Ahoj, já jsem Katka a vítám vás u dalšího dílu Enea klubu. Dneska si budeme povídat o podtypech, kterým se někdy říká také instinktivní zkreslení, drivery či motivátory. A než se začneme bavit o samotných instinktivních zkresleních, myslím, že bude fajn, když si připomeneme, co to vlastně je ten instinkt. Instinkt je účelné chování, které není výsledkem učení ani zkušenosti. Je pro nás vrozené, nemuseli jsme ho nikde nabrat ani se ho naučit a používáme ho zcela přirozeně, takzvaně instinktivně. Instinkty jsou nezávislé na kultuře, rase, prostředí, dokonce i na výchově. A často instinkt nám může sloužit jako taková energie nebo určitý způsob motivace pro nějaké další konání. A instinktivní zkreslení jsou aspekty života, kterých si ceníme a na kterých nám nejvíce záleží. Jsou to potřeby, kterým věnujeme nejvíce pozornosti, protože je považujeme za nejdůležitější. Je to pro nás takový poklad, který když budeme mít, nebo na který když budeme dávat naši pozornost, tak nám to zajistí přežití, zajistí nám to šťastný, pohodlný život a současně nám to pomůže vyřešit situace. Instinktů je mnoho a různé směry se na instinkty mohou dívat z různých úhlů pohledu. My v Enneagramu slučujeme instinkty do 3 hlavních oblastí, které potom nazýváme jako oblasti instinktivních zkreslení. První oblastí je záchova, které se někdy říká sebezáchova. Záchovní lidé mají instinktivní potřebu zajistit pro sebe a své blízké pohodlný život. Druhou oblastí je navigace nebo sociálno, kdy navigující mají potřebu se instinktivně propojit s poměrně velkým množstvím lidí, čímž si vytvoří síť známých kontaktů a přátel, kteří jim zase pomůžou k dobrému životu. A vysílající mají instinktivní potřebu předat svůj světonázor, své myšlenky, své názory, protože když další lidi převezmou tyto jejich myšlenky a názory, tak půjdeme všichni tím správným směrem. A jak jsem říkala už předtím, instinkty jsou něco, co je nám vrozené, co je nám přirozené. A proto my se v Enneagramu nesnažíme těchto instinktů zbavit, protože se ukazuje, že není to dobré, pokud je pro vás něco přirozeného a vy se snažíte to ze svého života vymazat. Obvykle to nevede úplně ke štěstí. A tak to, o co my se snažíme, je poznat svoje instinktivní zkreslení a naučit se ho zvládat. Protože naše instinkty a jejich zkreslení jsou jako oheň. Jsou dobrý sluha, ale zlý pán. Svět není černobílý a tak ani naše instinktivní zkreslení. Můžou nám přinést mnoho dobrého, tak jako nám mnoho dobrého přináší oheň, když nám pomáhá upravovat jídlo nebo zajišťovat teplo. A stejně tak mohou být nepříjemnou součástí našich životů, když se příliš rozšíří a stanou se nezvladatelným. Stejně tak jako oheň. Takže těmto vrozeným impulzům buď podléháme, anebo se je učíme zvládat.
Všechno má své výhody a nevýhody. A tak záchovní mohou být báječní, když myslí na to, abychom doma měli náhradní šampon nebo ví, kolik balení mouky doma máme. A nebo se nám pravděpodobně nestane, že sedíme na záchodě a dojde nám toaletní papír. Na druhou stranu, když se tento oheň příliš rozšíří, mohou záchovní mít tendenci hromadit nad rámec toho, co je užitečné nebo i příjemné třeba pro ostatní lidi žijící ve stejné domácnosti. Navigující díky svým širokým kontaktům mohou být úplně skvělí, pokud potřebujete kontakt na někoho, kdo by vám mohl s něčím pomoct. Navigující můžou být právě báječní v situacích, kdy je potřeba propojit lidi a tím vytvořit něco dobrého. Na druhou stranu, když se tento oheň stane nezvladatelným, mohou sklouzávat k drbání nebo k pomluvám, anebo i k dost nepříjemnému politikaření. Vysílající, pokud zvládají svůj oheň v sobě, tak můžou být skvělí, když potřebujete popostrčit, když potřebujete dodat energii nebo motivaci, nebo takovou tu poslední kapku, abyste se vrhli do něčeho, co dlouho chcete, ale tak nějak se nemůžete rozhoupat. Na druhou stranu mohou mít tendenci příliš tlačit svůj názor nebo tlačit vás do věcí, které pro vás nejsou příjemné nebo nejsou přínosné. A proč je určitě dobré zabývat se instinktivním zkreslením? Proč je dobré poznat svoje instinktivní zkreslení? Je to, že nás velmi ovlivňuje. A velmi ovlivňuje naše životy i životy lidí nás okolo. Ovlivňuje to, s kým vycházíme, s kým si třeba lépe popovídáme, ale ovlivňuje i to, s kým a na čem máme konflikty. Instinktivní zkreslení taky ovlivňuje to, co nás zajímá, čím trávíme čas, ale potom i také to, jaké dovednosti si osvojujeme. Protože něco je pro nás přirozenější, na něco máme tak nějak talent a jde nám to samo. A potom jsou oblasti, kde nám to úplně samo nejde a je třeba se v tom něco naučit nebo vědomně se v tom posouvat. A než se podíváme na jednotlivé oblasti více do hloubky, tak je důležité říct, že všichni známe všechny 3 tyto oblasti. Všichni v sobě máme kus záchovy, kus navigace a kus vysílání. Jenom ty kusy, které každý z nás v sobě má, jsou různě velké. Takže určitě se nedivte, pokud se poznáte ve všem, pokud poznáte aspekty svého chování, jak v záchově, tak v navigaci, tak ve vysílání. To, na co je potom dobré se zaměřit, je na to, co je pro nás to přirozenější, čemu dáme primárně, instinktivně přednost. Na co přirozeně zaměřujeme v našich životech nejvíc pozornosti. Tak a teď už se vrháme do první oblasti, kterou je záchova nebo sebezáchova. Máme tady obrázek veverky, který velmi dobře toto instinktivní zkreslení reprezentuje. Primární tendencí záchovných je držet. Drží protože chtějí zajistit pro sebe a své blízké šťastný, pohodlný život. A primárně se zaměřují na starost o hnízdo. Tak jako veverka je pro ně důležité mít své zázemí a zaměřují svou pozornost na to, aby toto zázemí, aby jejich hnízdo
bylo pohodlné a aby bylo vybaveno různými zdroji. A to, co může být zdrojem, je velmi široké. Může to být samozřejmě jídlo, pití, může to být typicky, to mohou být i peníze, ale zdrojem se mohou stát i informace nebo kontakty na lidi, kteří zdroje zajišťují. Zaměřují se na to, aby byly zásoby, aby tyto zásoby byly udržovány, prověřovány, kontrolovány. Takže záchovní typicky ví, kolik balení mouky doma mají, ví, jestli je prošlá nebo není prošlá a ví, kdy a kde je dobré další mouku doplnit nebo nakoupit. Starají se taky o své zdraví. Neznamená to, že ostatní instinktivní zkreslení se nestarají o své zdraví, že jim nezáleží na tom, jestli jsou zdraví nebo ne. Ale sebezáchovní nebo záchovní mají tendenci podnikat více kroků a provádět reálně více akcí k tomu, aby se o zdraví postarali. Zaměřují svou pozornost také na bezpečí. Mívají potřebu hlídat si zámky, opravdu fyzické zajištění této bezpečnosti. Často doma využívají kamerový systém, využívají pojištění, mají přehled o tom, na co jsou pojištění, na to, na co nejsou pojištění. A to všechno dělají z toho důvodu, aby se vyhli různým rizikům. A rizikům se vyhýbají také tím, že mají tendenci dodržovat tradice. Mohou to být i třeba folklorní tradice, nebo třeba mohou klást důraz na udržení jména v rodině. Ale typicky jsou to tradice spíše ve smyslu toho, co se nám osvědčilo. Jaké postupy v minulosti fungovaly, vedly k výsledku a tudíž je dobré je udržovat. A souvisí se záchovnými tématy určitě také téma oprav nebo, jak já říkám, preventivní údržby, které se projevuje třeba v tom, že dámy, než uchovají boty, lodičky na zimu, tak vymění podpatky. Nebo když se schovává sekačka, tak se na podzim dají nabrousit nože. Nebo když se vrátíme z dovolené a máme rozbitý slunečník, tak záchovní mají největší tendenci k tomu zajistit hned nový nebo zajistit jeho opravu tak, aby, až ho budeme příště potřebovat, aby byl připraven. S tím zase i souvisí to, že někdy záchovní mají menší chuť půjčovat svoje věci, anebo když už půjčují, tak se ujišťují, že vrátíš mi to v pořádku, nebo vrátíš to na to místo, kde si to vzal, nebo kdy mi to vrátíš. A je to zase z toho důvodu, že jsou rádi připravení, jsou rádi, když už ty zdroje jakoby zajistili, tak aby je měli k dispozici v momentě, kdy je budou potřebovat. A to, co je opravdu důležité zmínit, je, že každý záchovný má jinou míru toho, co je dost. Jinou míru toho, kdy se cítí bezpečně, kdy se cítí zajištěn, kdy se cítí, že zásoby jsou dostatečné. A taky různí záchovní mohou mít různá zaměření. Pro někoho jsou důležitější třeba peníze, pro někoho jsou opravdu důležitější ty mouky, pro někoho je důležité jídlo. A i tady tohle zaměření na ty zdroje není u všech záchovných stejně velké na všechny zdroje. A takovou poslední ještě věcí, kterou bych ráda zmínila u záchovných, že nejvíc ze všech 3 instinktivních zkreslení mají potřebu udělat si věci sami. Častokrát také díky tomu působí jako nejintrovertnější a typicky budou raději googlit, než aby se zeptali.
A je to hezký pocit zařídit si to sám, když se mohu spolehnout sám na sebe. A jak jsem říkala už předtím, svět není černobílý, všechno má své výhody a nevýhody. A tak sebezáchovní jsou báječní v tom a jejich velkou výhodou je právě to, že pro sebe a své blízké zajišťují zdroje, že víte, že doma máte ten šampon, tu ruličku toho papíru, že se někdo postará o pojištění, že někdo dbá na to, aby zámek fungoval, aby byl funkční. A skvělá může být i jejich opatrnost a právě udržování těch tradic, protože dávají rovnováhu k některým jiným lidem, kteří třeba mají více tendenci hodně věcí měnit, ale tady se poukazuje i na to, v čem to funguje a ta opatrnost může být v mnohých situacích velkým přínosem. A jsou báječní i v zachovávání vzpomínek, v zachovávání fotografií nebo nějakých videozáznamů, i ve vzpomínkách, které se potom právě můžou hodit, když dojde na to, jak jsme to vlastně dělali jindy. Nevýhodou nebo takovým negativním aspektem záchovných můžou být právě to, že málo budují vztahy. S ohledem na tu jejich instinktivní potřebu držet a tím působit spíše introvertněji, tak mohou mít tendenci k problémům při navazování v nových vztazích, ať už partnerských nebo třeba i přátelských. Mají problém s ukazováním emocí, což zase má potom dopad na vztahy. Se záchovnými často míváme pocit, že nikdy neřeknou úplně všechno, co mají v sobě, že tak nějak pořád si něco drží pro sebe. Mívají malou schopnost se prosadit, malou schopnost odprezentovat svoje úspěchy, svoje vítězství, svoje posuny. A to pro ně potom může být komplikací třeba v kariérním postupu. A když to někdy přehánějí se svou opatrností a s udržováním tradic, tak opravdu se to může změnit v takový ten negativní odpor k riskování. A díky tomu jim může unikat spousta dobrého, co třeba změna může do života přinést. Druhá oblast, na kterou se podíváme, je vysílání. Vysílající, nebo dříve se říkalo vztahoví, mají jako primární potřebu předat. Původně to vzniklo v podstatě z takového toho biologického instinktu rozmnožit se, ale když se v enneagramu bavíme o vysílání, tak primárně míříme na potřebu vysílajících předat svoje názory, svoje myšlenky, svůj pohled na svět, svůj světonázor. Vysílající jsou velmi dobří v právě vysílání, které se může projevit velmi dobrou schopností sebeprodeje, sebeprezentace a vůbec prezentace svých vlastních úspěchů, vítězství a toho, co dosáhli. Bývají velmi intenzivní v přesvědčování, kdy chtějí předat právě to, co oni považují za to správné, za tu nejlepší cestu k přežití, k dosažení šťastného, spokojeného života. Mívají potom tendence sklouznout k intenzivním vztahům. To vysílání může probíhat širokopásmově anebo takzvaně úzkopásmově. Širokopásmé vysílání vypadá tak, že vysílající předstoupí před mnoho lidí a všem najednou odprezentovává, právě odvysílává to, co má na srdci. A přitom monitoruje, kdo se jakoby chytil, kdo vypadá, že souzní s myšlenkami vysílajícího.
A s těmito lidmi, kteří vypadají, že by mohli se přeladit na vysílání vysílajícího, tak s těmi potom vysílající mívá tendenci navázat velmi intenzivní vztah one to one, jeden na jednoho. Vysílající mívají tendenci prosazovat své vlastní názory, tím jakoby uspokojovat své vlastní potřeby a častokrát u toho vykazují poměrně malé zábrany. Malé zábrany v tom smyslu, že stává se jim, že často řeknou dřív něco, než promyslí, anebo úplně nedomyslí důsledky, které může to, co říkají, způsobit. Mívají obvykle ambice a jsou zvyklí za těmi ambicemi jít. A to, co opravdu se snaží udělat, je zanechat nějaký dojem, zanechat odkaz a nějakým způsobem prostě předat sebe ostatním lidem anebo dalším generacím. Obvykle bývají šarmantní, charismatičtí a mívají dobré přesvědčovací schopnosti. A tak jako vidíme, že je tady páv, tak ono to vysílání se obvykle častěji nebo lépe se provádí, když dokážete ty druhé zaujmout. A tak jako páv používá svá péra krásná, vystavuje se, aby zaujmul ty ostatní, tak i vysílající často mívají tendenci k nošení výrazných třeba šperků nebo barev nebo vůbec outfitu tak, aby ty ostatní zaujali. To, co je důležité říct, je, že vysílající tady tyhle outfity jako nevolí vědomě. Není to tak, že si ráno stoupnou před skříň a řeknou si, tak v čem dneska zaujmu nejvíce lidí. Ale zase vychází to z toho instinktu a jim se prostě přirozeně líbí věci, které udělají tady tenhle dojem, dopad, které zaujmou. A i tady, tak jako u záchov, bylo, že každý záchovný má jinou míru toho, co je dost, tak i tady u vysílajících pozorujeme různou intenzitu toho vysílání. Některým vysílajícím stačí, když přesvědčí zaujmou partnera, někteří chtějí mít dopad na svou rodinu, jiní vysílající šíří své myšlenky ve firmě a pak jsou i vysílající, kteří mají tendenci vytvářet celé komunity anebo ovlivňovat státní a světové dění. A opravdu takovým tím tou primární potřebou vysílajících je, já to potřebuju říct. Mají pocit, že když nemůžou sdělit to, co chtějí, tak jakoby nemají ten správný dopad na svět okolo. A tak, jak jsme si říkali u záchov, že všechno má své výhody a své nevýhody, tak samozřejmě i u vysílajících jsou výhody a jsou nevýhody. Mezi výhody určitě patří schopnost nadchnout a inspirovat. Vysílající bývají, jak už jsem říkala, energičtí, charismatičtí, intenzivní a tím mají velkou schopnost ovlivňovat a rozhýbávat lidi a situace okolo sebe. Umí se aktivně vyjadřovat. Většinou s vysílajícím víte, na čem jste. Prostě když se ho na něco zeptáte, tak vám odpoví. Někdy skrz třeba malé zábrany, to nemusí být úplně to, co chcete slyšet, ale povětšinou s vysílajícím víte, na čem jste. A dalším velkým plusem a výhodou vysílajících je, že umí dobře prezentovat, propagovat, ať už sebe, ale třeba taky myšlenky, sny, firmy, produkty, filozofie. Opravdu mají schopnost dobře předávat myšlenky.
Nevýhodou vysílajících je, že já říkám, příjmovou anténu mají buď porouchanou nebo úplně nepřítomnou, takže se s vysílajícím často stává, že máte pocit, že vám málo naslouchají. Chtějí hlavně odvysílat to, co mají oni na srdci, a potom zapomínají naslouchat a přijímat to, co jim na to ostatní říkají. A dokonce se stává, že pokud jsou nějakou dobu v debatě, která je nezajímá, ke které nemají co říct, tak mají tendenci odcházet z těchto debat nebo odcházet ze skupin, kde nemohou vysílat to, co chtějí. A s vysíláním určitě může souviset ještě další nevýhoda, a to je, že mají tendenci zabírat příliš mnoho prostoru. A ostatní se v jejich přítomnosti mohou cítit nedůležití, nepotřební, anebo minimálně neslyšení. Poslední skupinou, kterou si dnes probereme, posledním instinktivním zkreslením, jsou navigující, nebo někdy se jim říká sociální. Máme tady opičku, která je zvířetem, které žije opravdu v poměrně rozsáhlé hierarchii a stará se, mají pravidla o to, jak se v tlupě o sebe starají, a to je v podstatě i takovou inspirací ze zvířecího světa, jak to může probíhat i mezi lidmi. A tak jako jsme měli předtím, že záchovy mají hlavní takovou potřebu držet a jsou spíše introvertnější, vysílající mají primární tendenci předat a bývají nejextrovertnější z těchto tří skupin, tak navigující nebo sociální mají hlavní potřebu propojit a jsou tak někde ve středu, bývají ve středu. Debat se rádi účastní, ale je pro ně velmi důležitá reciprocita. Tak jako vysílající mají hlavní potřebu předat to, co je vevnitř, to, co mají v sobě, tak navigující také rádi předávají, ale současně i rádi přijímají a dokonce tuhle reciprocitu si poměrně úzkustlivě hlídají. Chtějí, aby debaty, které vedou, aby byly oboustranné, aby z nich něco získávali, nějaké informace, a současně, aby mohli nějaké informace i předávat. Jsou velmi dobří, když přijde na skupinovou soudržnost a na nějakou sociální inteligenci. Odtud opravdu to slovo navigující. Dokážou se velmi dobře navigovat ve skupině a instinktivně mají velmi dobrou schopnost poznat, kdo má moc, kdo má vliv, kdo má na co vliv, jakým způsobem si stojí ve skupině. Navigující obecně velmi monitoruje to, jak on sám si stojí vůči skupině, jak si členové skupiny stojí mezi sebou a jak se tyhle vztahy vyvíjí v čase. Z tohoto důvodu je potřeba, aby si vyjasnili role, aby znali funkce ostatních. Jsou dobří, když jde na to nějakou politiku v té skupině, odhadnout hierarchii, a k tomu všemu, aby byli skupinou přijímání a aby mohli v této skupině dobře fungovat, tak je pro ně důležité, aby si udržovali dobrou pověst. Obecně jejich postavení ve skupině bývá takové, že nepotřebují nutně úplně jako zazářit, být úplně ten top, ale určitě potřebují cítit, že jsou skupinou přijímání a že tam mají své místo. Heslo tady je: s každým si zatančíš, ale s každým nejde tango. To znamená, že sociální
jsou schopni víceméně opravdu promluvit s každým. Oni říkají, že s každým se dozví něco zajímavého a klidně se i rádi budou účastnit debat, které se týkají témat, které pro ně nejsou úplně primárně aktuální nebo o nich příliš mnoho neví. Tak a co nám můžou sociální přinést, případně odnést? Tak sociální nebo navigující jsou opravdu vynikající v organizování různých akcí, team buildingu, ale i různých jako společenských akcí. Jsou opravdu velmi vynikající v tom, protože velmi dobře chápou mezilidskou dynamiku. Když už nějaká akce je, tak stále monitorují, jak se jednotliví členové skupiny cítí a případně se starají o to, aby se každý cítil zapojen, aby každý byl součástí třeba nějaké aktivity a aby se v té skupině cítil dobře. A v tomhle ohledu opravdu jejich talentem je udržování těchto vztahů, udržování spolupráce a jsou v tom opravdu nedostižní. Nevýhodou sociálních může být, že jsou všude a nikde. Sociální nebo navigující obvykle udržují velmi mnoho kontaktů, udržují poměrně široké sociální skupiny, se kterými jsou v pravidelném kontaktu a aby to všechno stíhali, tak samozřejmě čas máme jenom jeden a tak někdy mívají menší pozornost na hlubší vztahy one-to-one a upřednostní takové plytší vztahy s poměrně více lidmi. Mohou mít tendenci posuzovat ostatních a v takových těch méně dobře zvládnutých situacích se mohou stát až drbnami nebo těmi, co šíří pomluvy, případně politikaři. A určitě, co by se tady ještě dalo zmínit, je jejich malá pozornost na detail. Obvykle mají tendenci rozhýbávat věci v takovém obecném globálním měřítku, ale když potom dojde opravdu až na detail, až na to domyslet to do nejmenšího konce, tak tady obvykle ty silné stránky nejsou. Jsme si popsali podrobněji 3 instinktivní zkreslení. A mezi těmito 3 instinktivními zkresleními bývá vztah. My už jsme si řekli, že jedna oblast je pro nás nějakým způsobem dominantní, primární. Je to něco, co je opravdu takový ten náš poklad vevnitř, to, co považujeme za nejdůležitější. Ale současně jsme si řekli, že známe i ty ostatní. A teď se podíváme na to, jak to tedy je. Jedna oblast vždycky v nás dominuje. Druhou známe a máme s ní nějakou zkušenost. A třetí míváme tendenci ignorovat. Když se podíváme první na záchovu, tak záchova opravdu má jako tu primární potřebu držet a zajistit spokojený a pohodlný život. A pokud máme tendenci držet, tak je pro nás potom těžké předávat. Je pro nás těžké pustit ostatní do svého světa. A tam, kde je to potom jednodušší, je ta sociální oblast. To znamená, že pro záchovu, která primárně drží, je jednodušší navigující oblast, kde pro určitou skupinu lidí v určitém segmentu lidi pustíme blíž. A oblast, která je pro záchovy obvykle nejobtížnější, je vysílání. Je pro ně těžké postavit se a odprezentovat svoje úspěchy. A je pro ně i těžké nebo těžší budovat intenzivní vztahy one-to-one, protože aby byl takovýhle vztah intenzivní, tak je potřeba stejně jako dávat, tak i přijímat.
A právě ta oblast toho dávání může být pro záchovy náročnější a bývá pro ně důležitější, aby v oblastech vysílání a tady téhle one-to-one vztahovosti, aby v ní byli více vědomně, případně aby se v ní vzdělávali, třeba co se týče prezentačních dovedností. Pro navigující, kteří umí předávat informace i přijímat informace, je poměrně jednoduché přesedlat do vysílající oblasti. Není to pro ně úplně přirozené, není to něco, v čem se úplně cítí jako ryba ve vodě, ale v zásadě postavit se, odprezentovat, odvykládat, strhnout na sebe na chvíli pozornost, je oblast, kterou navigující znají a ve které se cítí stále ještě poměrně příjemně. Na druhou stranu navigující mívají problém s nastavením hranic, tak jak jsou zvyklí pohybovat se v tom sociálním prostředí, jsou zvyklí mít hodně kontaktů, být hodně ve spojení s ostatními, tak mívají problém s nastavením vlastních hranic. A to je opravdu poměrně vzdálené od záchovy, která je založena na tom, že má velmi pevně nastavené hranice a proto záchova je pro navigující třetí a tou, řekněme, nejignorovanější oblastí. Navigující obvykle je pro ně obtížnější právě udržovat zdroje, mít přehled o pojištění, vůbec jakoby zajistit všechny tyhle ty zdroje, nepřikládají tomu tak velkou důležitost. A když vezmeme vysílající, tak vysílající mají jako druhou oblast, kterou znají záchovu. Bývá pro ně přirozené se starat i o záchovné oblasti, respektive o záchovná témata a velmi často a velmi rádi dokonce o záchovných tématech vysílají. Ale jak už jsem říkala, vysílající mívají problém s tou přijímací anténou, s tím přijímat, naslouchat a proto je pro ně nejobtížnější navigující nebo sociální oblast. Protože abychom se mohli úspěšně pohybovat v sociální oblasti, abychom mohli úspěšně budovat mezilidské vztahy, je třeba jak dávat, tak přijímat. A to je pro vysílajícího, který je primárně nastaven na jen předat, obtížné. A jaký je vztah mezi podtypem, instinktivním zkreslením a strategiím, které budeme potom poznávat v rámci eneagramu. Instinktivní zkreslení nám říká, co chceme, co potřebujeme, co je pro nás to nejdůležitější. A strategie eneagramová, ta nám potom říká, jak toho dosahujeme. A někdy se instinktivní zkreslení a strategie tak nějak podporují a vzájemně svůj účinek posilují. Z těchto spojení potom vznikají takové nějaké jako stereotypy, že třeba sebezáchova má první tendenci držet. Stejně tak strategie číslo 5 mívá tendenci držet. To znamená, že pokud potkáme sebezáchovnou 5 nebo člověka, který používá strategii číslo 5 se sebezáchovným instinktivním zkreslením, je to jakoby dvakrát držet. Strategie se tímto instinktivním zkreslením ještě zesiluje. A potom můžeme mít tendenci představit si jakéhokoliv člověka používajícího strategii číslo 5 jako sebezáchovnou 5. Nicméně někdy jdou tyto strategie s instinktivním zkreslením kontra. Když zůstanu třeba u té strategie číslo 5, tak
5ková strategie velí držet, ale vysílající podtyp velí předat. A tam potom někdy může docházet k tomu, že opravdu se těžko takový člověk určuje a velmi pomáhá právě rozeznat, které chování vychází z instinktivního zkreslení a které chování vychází ze strategie. A právě kombinací instinktivního zkreslení a strategie nám vzniká 27 podtypů. A díky této komplexnosti, díky tomuhle, je pro mě Enneagram jeden z nejhlubších a nejpřesnějších nástrojů pro pochopení lidské psychiky zdravých lidí. Enneagram systematicky vysvětluje, co lidé potřebují a chtějí, co je k tomu motivuje a jaké strategie používají, aby toho dosáhli. Porozumění těchto vnitřních motivů u sebe i ostatních může přinést mnoho pochopení, přijetí a klidu do našich životů. A to je za mě důvod, proč Enneagram poznávat, proč ho poznávat u sebe i u ostatních a pro mě je to důvod, proč se mu s láskou pořád věnuju. A za mě je to dneska všechno. Já vám děkuju, že jste se mnou vydrželi až do konce a budu se na vás těšit zase příště. Krásný den.